Hezký den, milí diváci, vítám vás u únorového setkání se starostou. Budeme si v následujících minutách povídat o všem aktuálním, co se v Jindřichově Hradci děje, a na mé otázky bude odpovídat pan starosta Jan Mlčák. Pane starosto, dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Pojďme začít opět tou tradiční koronavirovou otázkou. Jaká je teď v Jindřichově Hradci aktuální covidová situace? V našem regionu je zhruba 3000 aktivních, to znamená pozitivních pacientů, kteří mají covid. Ten poslední nárůst je asi 855, to znamená za poslední týden, což znamená, že ta epidemie vrcholí. Potěšitelné je, že pouze 8 pacientů je nově přijatých do nemocnice a nemocnice se zatím s touto situací vyrovnává dobře. A jak to vypadá ve školách a ve školkách? Tam zasáhl omikron? Ve školách se samozřejmě testuje každé pondělí, takže v současné době, teď z toho posledního testování, máme 39 pozitivních dětí. To číslo je průměrné, bylo i víc, znamenali jsme i 56 dětí, ale také méně. A máme v současné době v karanténě 5 tříd a ten covid, tato varianta postihla bohužel i technické zaměstnance, uklízečky, kuchařky, takže se tam musí potýkat s výpadky. Co se týká ředitelů škol, tak ty samozřejmě tuto situaci umí řešit a v současné době je pro ně to období velice složité, protože se potýkají s tím, že musí volit, jestli přejít na online výuku, jak uspořádat výuku, co se týká počtu učitelů, ale i technického personálu. A samozřejmě, že i musí organizovat záležitosti týkající se přechodu tříd na karanténu a zase návrat do běžné výuky. A daří se jim to? Mají třeba dostatek pedagogů? Zatím se jim to daří, ale jak jsem říkal, jako asi to musí vynakládat hodně sil. Také se testují zaměstnanci, nejenom školáci. Jak jste na tom vy tady na městském úřadě? My testujeme tak jako všichni zaměstnavatelé dvakrát týdně, pondělí a čtvrtek. A v současné době máme výpadek asi 10 zaměstnanců. Řešíme to různě, jako karantény musí samozřejmě respektovat, ale také to řešíme home officem, aby nedocházelo ke styku zaměstnanců, jakých nakažení, pokud to jde. A z toho testování teď v pondělí jsme měli jeden záchyt, jeden zaměstnanec byl pozitivní na covid. A jak jsou na tom ostatní městské organizace? Jak možná víte, tak knihovna musela uzavřít z důvodu karantény, ale už je zase v provozu a i ostatní naše městské organizace to řeší podobným způsobem. Pane starosto, tak pojďme teď od covidu k aktualitám, vlastně, které se udály v nedávné době, protože zasedalo zastupitelstvo, zasedala rada města a zrovna na tom minulém zastupitelstvu jste schvalovali narovnání dohody mezi městem a obchodní společností, která stavila rozhlednu Děbolín. O co tam v tomto sporu šlo? Ta společnost, která měla s městem uzavřenou obchodní smlouvu z roku 2014, tak dodala celé to dílo a již od počátku bylo zřejmé a později se to prokázalo, že ta práce nebyla úplně kvalitní. Otázkou je, jestli to byl zaviněn té firmy nebo projektanta, nebo jestli za to mohl někdo jiný. Ale město nepřevzalo tuto stavbu, zadrželo peníze, které tvoří takzvanou pozastávku a celé se to potom dostalo před soud, který od té doby v této věci koná a ten soudní spor v podstatě trval až do dnešních dnů. Vzhledem k tomu, že soud se dostal do mrtvého bodu, kde bylo 7 znaleckých posudků, velice protikladných, tak vyzval obě strany, jestli nechtějí ukončit toto jednání smírem. Takže město přistoupilo na podmínky smíru a získá částku 650 tisíc, kterou samozřejmě použije na opravu té stavby a ještě mu soud vrátí nějaké soudní poplatky zhruba vyšší 100 tisíc korun. Takže město ukončí tento soudní spor, tak aby mohlo už řádně provozovat tuto rozhlednu s tím, že bude otázka, jak bude potom pokračovat dál ve vztazích k
dodavateli projektu a tak dále. Jak to bude dál s rozhlednou? Ta bude otevřená, tedy bude to znamenat něco pro návštěvníky? Případně plánujete tam zlepšit nějaké zázemí? Ta rozhledna, pokud tomu covid nebránil, tak byla otevřená, protože je provozu schopná, ale samozřejmě ta konstrukce je napadená tím, jak není dokonale ošetřená proti těm povětrnostním vlivům. A budeme tu rozhlednu samozřejmě dál provozovat. V současné době se řeší i převod nějakých pozemků, které by mohly sloužit jako zázemí pro tu rozhlednu, a samozřejmě musíme vyřešit i příjezd k rozhledně, aby případně návštěvníci tam měli nějaký komfort, aby mohli použít WC a tak dále. Pane starosto, rada města také vyhlásila zakázku na rekonstrukci, další vlastně etapu rekonstrukce Václavské ulice a také na opravu páteřní komunikace na sídlišti Vajgar. Mohl byste nejdřív k té Václavské říct, co se tam bude dít, kdy? Tak Václavská ulice, pokud všechno dobře půjde, tak ta její rekonstrukce by měla být zahájena počátkem května a měla by ta akce celá trvat nejpozději do poloviny října. Město tuto akci má v rozpočtu a ta akce bude stát zhruba 20 milionů korun a chceme tím způsobem, kdy se ta vozovka samozřejmě mění celá, to znamená včetně všech sítí, vodovodu, kanalizace, elektřiny, všech těch rozvodů, veřejného osvětlení, tak tuto kompletní rekonstrukci chceme, aby proběhla v úseku od ulice Československých legií v podstatě až k tomu úseku na Točně. A jestli byste mohl říct k tomu Vajgaru, tam se bude opravovat co? Předmětem této veřejné zakázky je výměna obrusné vrstvy, páteřní komunikace na sídlišti Vajgar a je to v úseku od kruhové křižovatky s ulicí Jáchymova až po křižovatku s ulicí na Řeštičce, včetně této křižovatky. A jedná se o opravu asfaltové obrusné vrstvy, jak už jsem říkal, a bude samozřejmě provedena lokální sanace té konstrukční záležitosti, to znamená tam, kde bude potřeba udělat nějakou větší opravu, tak bude samozřejmě provedena. A předpokládaná cena této veřejné zakázky by měla být někde okolo 12 milionů korun. A ta páteřní komunikace se původně měla dělat celá, vlastně je i tak naprojektovaná. Proč došlo k tomu rozdělení? Je to z toho důvodu, že my se museli použít finanční prostředky z této akce právě na Václavskou ulici, protože vysoutěžená cena díky tomu, jak se posunuly ty ceny stavebních prací, tak je bohužel větší než ta cena rozpočtovaná, ale předpokládáme, že se k té původní etapě ještě letos vrátíme. Pokud se třeba podaří vysoutěžit levněji, než očekáváte, jestli se, je to možné vlastně v dnešní době vůbec vysoutěžit něco levněji. Dobře. Pojďme k těm cenám. Vlastně od 1. února také zdražili vstupné plavecký bazén i zimní stadion. Měnil se taky ceník fotbalového hřiště na Piketě nebo pohřebních služeb. Mohl byste obyvatelům města říct, o jaké vlastně navýšení jde, proč jste k němu přistoupili? My bohužel jsme museli přistoupit ke změně cen z toho důvodu, že naše kalkulace už nám přestaly vycházet, je to z důvodu zdražení všech vstupů, které se na té ceně podílejí, ať už se jedná o ceny energií, všech prostředků, které používáme. A tyto ceny byly zvýšeny pro veřejnost. Co se týká klubů sportovních, které jsou zde etablovány, tak těch se to zvýšení cen zatím netýká. Co se týká plaveckého bazénu, tak se zvyšuje základní vstupné u dospělých z 90 korun na 100 korun, to znamená o 10 korun, a u dětí je místo 50 korun, ta cena nově je 60 korun. U zimního stadionu se zvýšila například sazba za jednu hodinu pro nájmu ledové plochy, včetně úpravy ledu, kdy jedna hodina vyjde místo 1690 na 1900 korun, což odpovídá už těm vstupům, které tam město má. A na fotbalovém hřiště s umělým povrchem se zvýšila cena za hodinový trénink, včetně šatny, ze 735 korun na 900 korun za hodinu.
A ty kompletní ceníky jsou samozřejmě k dispozici na webu a na těch příslušných pracovištích. A když už mluvíme o těch sportovištích, jaký je v současné době zájem o jejich návštěvu, protože tam doteď ještě platí ta mimořádná opatření? Tak obecně zájem o sportoviště je velký. Plavecký bazén je v podstatě nejnavštěvovanější městské zařízení, nejenom v Jindřichově Hradci, ale patří mezi nejnavštěvovanější zařízení v celém Jihočeském kraji. V průměru denně využije toto zařízení, ten bazén, 750 osob. A i za covidu platilo, že přes ta omezení si obyvatelé Jindřichova Hradce ten bazén oblíbili a je to často jejich nejnavštěvovanější místo. Bazén má ještě tu výhodu, že v případě, že je využitá ta plavecká část, tak je sníženo vstupné a návštěvníci mohou navštívit tu relaxační část, což zejména využívají jindřichovští seniori, protože mají v podstatě k dispozici výřivku, mají k dispozici všechny ty další věci, mají v podstatě, které tvoří nějakou zdravnou relaxaci a o víkendech využívají bazén i obyvatelé z jiných lokalit než Jindřichův Hradec. Teď naposled jsme například zaznamenali velký zájem, co se týká prodeje permanentek obyvatelům Telče. Pane starosto, je teprve sice únor, ale město už se teď připravuje na letní prázdniny a plánuje investice ve školách. Konkrétně by letos mělo jít o vzduchotechniku v jídelně na 3. ZŠ a rozvody vody a odpadů na 6. ZŠ. Přibližte, o co vlastně půjde v těchto investicích. Rekonstrukce vzduchotechniky se týká školní jídelny, protože ta původní byla už velice zastaralá a v rámci té akce bude osazena nová jednotka vzduchotechniky s rekuperací, bude provedena úprava rozvodu vody, elektřiny a vzduchotechniky a bude nově nainstalováno měření a regulace, které se váže k této technice. A vzhledem k tomu, že se změnila ta technologie, co se týká té, například té jednotky vzduchotechniky, tak bude umístěna na betonovém základě v exteriéru ve vnitřním dvoře a nebude už umístěna do budovy. Takže tato akce je samozřejmě zařazená v rozpočtu na letošní rok a cena té zakázky je zhruba 2 miliony korun. A co se týká té další akce, co se bude dělat na škole na Hvězdárně, tak je to akce, která bude řešit rozvody teplé studené vody a cirkulace s tím spojené a dále rozvody požární vody, kanalizace, odpadů a k tomu dále příslušných vybavovacích předmětů, umyvadla, záchodové mísy, oprava omítek, obkladů a tak dále. Ten současný stav ten tam není dobrý. Je to vlastně ještě z období výstavby té školy a tato akce zatíží městský rozpočet částkou 5,9 milionů korun bez DPH a měla by být provedena od 13. června do 26. srpna letošního roku. To znamená, je samozřejmě umístěna do období prázdnin této školy. A ještě mám na závěr takovou otázku, jednu, která určitě obyvatele města bude zajímat, protože jde o zeleň a o Mertovy a Jakubské sady. Vy jste tam zadali už, myslím, že minulý týden, zakázku na projektovou dokumentaci konkrétnímu zpracovateli. Co vlastně oni tam mají připravit? Musím říct, že jsme očekávali větší zájem, přihlásili se nám 3 firmy, takže ale měli jsme z čeho vybírat. Vybrali jsme brněnskou firmu Atregia a tato veřejná zakázka zahrnuje zpracování krajinářské studie, v podstatě už druhé fáze, která bude připomínkována odbornou komisí a potom projednána v orgánech města. A cílem této studie je zhodnocení stávajícího stavu a návrh řešení tohoto území. Týká se koncepce veřejného prostranství, včetně všech zelených prvků a dále koncepce infrastruktury té cestní sítě a případně mobiliáře, samozřejmě i veřejného osvětlení a toho celkového vybavení parku. Tak to všechno by nám měla tato firma připravit. A kdy předpokládáte realizaci? Záleží na tom, jestli se podaří zařadit finance a realizaci do rozpočtu na příští rok. A pokud ano,
tak bychom příští rok měli realizovat už všechny ty závěry, které už budou projednány a měly by potom sloužit zvelebení tohoto prostoru. Dobře, děkuji a pojďme na závěr na veselější zprávu, protože už jsem zmiňovala, je únor, to je období masopustu a po roční pauze se letos vlastně bude v ulicích Jindřichova Hradce masopust konat. Tak mohl byste říct divákům, kdy a na co se mohou těšit? Ten masopustní veselý nebo masopustní průvod nebo celá ta akce se vlastně bude konat pod taktovkou městské kultury a bude se konat 27. února a účastníci moc rádi uvítají mezi sebou všechny, kteří jsou ochotni se toho zúčastnit, případně zakrýt si svůj obličej nikoliv respirátorem, ale nějakou veselou maskou. Ten průvod začne v ulici na Příkopech a zhruba v 1 hodinu vydá se ulicemi za doprovodu kapely Ukruťanka a projde až na Malé náměstí, kde proběhne nějaká malá scénka a potom se celý průvod odebere na naše spodní náměstí, na náměstí Míru, kde by mělo proběhnout celé to veselí a ten taneční rej, masek a tak dále. Takže všichni se na to moc těšíme, doufáme, že nám to vyjde, že nám to vyjde i co se týká počasí a doufáme, že budeme moci ve spolupráci s obcí Baráčníků a se všemi dalšími aktéry této akce se na tom podílet jako město a předpokládáme, že navážeme i na tradice našich předků. Přijdete se podívat nebo vydáte se rovnou do průvodu v masce? Tak já si myslím, že pro mě je ta účast povinná a v masku asi nechám pro tentokrát doma. Dobře, pane starosta, já vám moc děkuji za odpovědi, za váš dnešní čas a přeji vám hezký zbytek dne. Já vám děkuji a přeju i vám hezké předjaří a i samozřejmě občanům města Jindřichova Hradce. Milí diváci, vám děkuji za pozornost. Budu se těšit zase za měsíc u setkání se starostou, kterému vlastně můžete své otázky položit i vy. Stačí, když je zašlete na e-mail jhtv@jhtv.cz. Já se potom ráda pana starosty zeptám za vás. Hezký den.